Ahoj, dnešním jídle si užijeme tu pravou vůni a chuť Asie. Teď jenom, když se podíváme, co tady mám, zázvor, česnek, sezamovej olej, sambal olej, sojovou máčku, to jsou ty klasické asijské kombinace. Jdeme na to, přátelé. První, co je, že si zapálíte troubu na takových 180 stupňů. To je důležité, aby už byla teplá. Zapálíme pod pánví. Mám tady dvě vepřové kotlety, které si nejdřív naseknu. Podívejte se, krásný kousky. To, aby se mi neskroutily. A teďka je na klepu. Kolem té kosti. Ne moc, jo, aby tam... Jo, ještě aby byly tlustý. Vyndáme. No a co bychom s tím udělali? No samozřejmě osolíme. A opepříme. Tak. Na pánev nalijeme olej a dáme kotletu z prutka z jedné strany opéci. Jo, takový 2 až 4 minuty, uvidíme. Mezitím si uděláme takovou omáčku, kterou to maso potřeme. Mám tady merunkový džem, který nám dodá sladkost. Přidáme zázvor, přidáme trošku sambal olej, to už byste všichni měli mít doma. Přidáme trošku sezamového oleje a přidáme sojovou omáčku. Tak, teď to všechno promíchám. Tím to potom budu potírat. Přidáme pomerančovou šťávu. Můžete ji použít džus. To je ono, to je kašička. Ochutnáme. To je ono. Přesně to je ono. Otočíme kotletu. Teďka přidáme trošku cibule do kotlety. Přidáme česnek. A přidám ještě nakrájený zázvor. Tak, necháme ho chviličku opíct a připravíme si alobal, přátelé, 2 takové kapsy. Tak v tomhle stavu vyndám kotletu, dám do alobalu a na to tu cibulku a teď hustě a opravdu hustě naliju ten náš asijský mix, který jsme si udělali. A teď zabalíme. Takhle. A takhle. Vidíte, že mám dvojitej ten alobal. Vemu si misku, čáru vzdornou a jdeme dolů na takových 18-20 minut na 180 stupňů. A mezi tím, co je to v troubě, tak si uděláme přílohu. Máslo. Rozehřejeme. Mám tady připravený fazolky. Tak vložíme do pánve. Tvořejeme. Nemají žádnou moc chuť, tak trošku osolím.
Ale nemusíme moc, protože samozřejmě to maso to bude velmi intenzivní. Prostě ty chutě tam budou. Zbyly mi nějaký vařený brambory, tak přidám dovnitř. A nechám lehce takhle prohřát, dokovať nevytáhnu to maso. Kotletka by měla být šťavnatá. To je základ všeho. Podíváme se dovnitř. Je tady. Jo, teďka tedy si vemu talíř. Kotletu vytáhnu. A sosík na to naleju. Tak. To je asijský masakr. Dám přílohu. Můžu dát něco červeného, jako drak. A dáme si tam trošku pomeranče, že jo? Protože v tom ten pomeranč byl. Tak přátelé, zkuste si to, opravdu na tom nic není. Jste to viděli? Podívejte se na to perfektní jídlo. Musíte si ho udělat, protože pak teprve ucítíte tu nádhernou, fantastickou chuť a vůni. Není to typicky vietnamské jídlo, ale ty asijské chutě mě to trošku připomnělo. A připomenu si i je, který se k nám v této mizerné době hezky zachovali. A už se těším, až si zajdu na to jejich vietnamský pho. Příště si, přátelé, uděláme knedlíkovou tortilu. Nádherný zbytkový jídlo. Tak si připravte houskový knedlík. Sledujte pořád s babicou v karanténě na YouTube, Facebooku a Instagramu